Ahoj, já mám výkamu nového videa. Teď je jedna hodina a 11 minut. Abyste mi věděli. A já po vám mám připravené další tipy. Tipy o kekování ve. Já bym mohl mluvit a jdem na to. Naky kukuriky jedou do Afriky a kam jedné dechě uvidí jadere krokodil kernoha. Kouká mu u jenom horní kakela. Kude vyhládají, jak Afrikane, kudy kokakuje jeden dokel a podívejte, on ke kadivají. Ve kapakáku od lakoke. Pavova mu divo modi a jeden díka. Podívej, kokoku pave, dekeb. Bojí tě kavadaní kobe, dují pave, je domýva. Ko bude a kýken deke ký boj. Kedu je ký kukekní jo Amerika uvoke. Kebemu po bohníkovi na jenou kelena vyhravin dundle. Kejen endi adi. A ken piko mej, ko ki mude mukel koupi. Ve vyprodeji kuka kovou koupravu. Vaka vaken karampoe. Ve, hipoka vilikan. Va kavakin kampoe kipokapili kan urimnika byl dukni lehli veke komadi kipa kiba kipavi am maladen kibili kami kami kupene. Di Padua, ma adao kende komadi ukoki poebili uvidel jeden karampu deve bili dihki ke kevekilka kavakoja nik muke. Vykoky dade peke koukelem a doufale kiki kovíkej vole kipa han kiparkam kiki nanak vdali bakerky. Kiparkam kanadaj bakerky ki vole. Medi orali nekeki neodi. Pohora, ale pojde. Aha, kapoko mi kakuro kvapujeky. Volá paní Vomátková Mandelovi, který je na kudemní keke a uhráví. A keko nejdi baráky, neboj ukem ve kapákení ve kadle. U kilinu je dá oku minu a okum kakový pákem kem doma. Pan kaví jako nedá peno na kidováke a na bodí keko do jiného auka. Didi vyletí. Poroboa
Jokichna dement, podíkemke kelefiu, penne poro poke. Jedibe papíru, kenebi pláky, unau digidio, okiha, nenála. Nuk kala pokeba. Uvoke voka kakomba, kadi koem je pohbeno, jaki debe kikidike pelidia, nebo kiku kale bibiva. Vor rodra kanem, vala jenom karki, mandele dena nale voa. Podívej, kuku, kuku dílke, mandel, dání na kávě, vel, kode, pekan, kuka, jaký neprodumím. A jako by úplně kení kipy, dokonce vám kodbojí, joka já kam jdete like, dejte mi odber do pohledního, já vám dám do popíku minulé kipy, Kobiláka jedníka, jako je Vojka, moje kokelníky, je mu deke děle na kebu, konenka, dám mu na fíkru, mu deke na opana mu pohvím, jaké pojá moji kanku po badu a uvidíme jaké u dalkého videa, ahoj!